Vítejte u dalších kultů z netu. Jestli se divíte, proč takhle vypadáme, jsme prostě alfasamci. A dneska budeme mluvit o tom největším alfasamcovi na světě, Standovi Lukešovi. Bude to tvrdý. A kdybyste se divili, proč tenhle díl vydat trvalo tak dlouho, bylo to proto, že abych ho zvládnul sestříhat, musel jsem začít brát perník. A abych měl prachy na perník, tak jsem musel dvakrát prodat počítač, na kterým jsem to stříhal. Kruh. Bylo to klasický líný odpoledne, když v tom se rozezněl vampíří alarm. Produkční! Náš produkční pro nás má asi zase novou práci. V Novém Městě na Moravě se údajně pohybuje nefalšovaný obr, který ohrožuje český internet svojí maskulinitou. Netrvalo dlouho a už jsme startovali naší káru hrůzy, abychom mohli vyrazit tento jev prozkoumat. Standa Lukeš, takovej český Forrest Gump, se na českém internetu proslavil svým oplzlým vzkazem pro Dominiku Myslivcovou. Že jsem si i dokonce nastříkal ze spodu na obličí sperma. Netrvalo dlouho a jeho gentlemanská povaha na sociálních sítích mu vybudovala nechvalnou pověst. Jakožto samozvaný alfasamec s nadlidskou silou má převážně negativní following. Jaký je ale doopravdy jeho příběh? Dětství jsem měl pohodový, jako když jsem se narodil, tak jsem se narodil už už nemocný dítě. 5 let vlastně mého života jsem bojoval s tou chorobou. Jo, měl jsem tolik anestetika a léků, že táta s mámou to neměli za celý svůj život. Dokonce mě hrozilo hned prvních pár let, že to i nepřežiju. Doktoři mi nedávali moc nadějí. Měl jsem 40 horečky, což téměř na dítě bylo až smrtelný. Nakonec jsem to přežil a mý dospívání od 5 do 20 let, tak jsem se léčil s podezřením na epilepsii, jelikož u nás na zahradě jsem skolaboval. Jednou tak jsem nastoupil na léčení, ale vlastně během toho léčení se to nějak neprokázalo, nepotvrdil se to. A vlastně stalo se to tak, že jak jsem byl nemocný, tak jsem měl část poškozeného mozku. Mě nefungoval správně. A do toho jsem měl ještě jít potom ještě na operaci nosních a krčních mandlí, což se nakonec podařilo, protože se mi snížily teploty. A pak vlastně jsem byl i chytrý dítě, protože babička mě furt jakoby nutila do učení a vlastně první, když jsem nastoupil po školce na normální školu, tak všude byl plno. Táta chtěla, abych nastoupil na druhou základní školu, tam, kde chodil on, ale tehdejší ředitel, všude bylo plno v našich základkách, tak udělali speciální třídu na gymnáziu, kde jsem byl, když jsem psal levečko, tak jsem byl plný z psaní oproti ostatním. Tak mě přeřadili na tehdejší zvláštní školu, hned po půl roce. Tam mě vyzkoušeli, co jsem se doposud naučil a zkoušela mě samotná tehdejší ředitelka a tehda prohlásila, že jsem byl tak chytrý, že u nich by se mi první třída ani zdaleka nevyrovnala. Tak mě přeřadila hned po půl roce, co jsem byl žákem, přeřadila hned do druhé třídy, do druhého ročníku. A vlastně, když jsem měl vycházet už v 9., tak jsem už byl v 9., ale měl jsem ukončených jenom 8 let, tak na moji žádost vlastně jsem si to rok prodloužil. Udělali mi speciální osnovy, jakoby, co měli lidi v 7. na normální škole, tak já jsem měl potom už jako na dodělání
ty základní vzdělání, abych neměl čistě základy vzdělání a měl jsem čistě ukončenou základku. Mám střední odborné učiliště v Bystřici nad Peštynem jako oficiálně vyšší odborná střední odborná škola zemědělsko-technická v Bystřici nad Peštynem. Jednu dobu jsem dělal, jakoby pomáhám u mamčínu bratrance jako zámečník, ale jinak dělám s tátou ve zdravotnictví ve firmě tady v Novém Městě na Moravě. No tak to je drsný, ale aspoň že maká. A jak to teda bylo s tou slávou na netu? No to vlastně nebylo čistě pro nominiku jako pro normální holku, oni to sestříhali, ale už jsem byl známý ještě mnohem dřív, ještě před tím, než jsem měl vůbec internet. Tady v Novém Městě na Moravě jsem už mě lidi jako poznávali na ulici, zdravil mě, já jsem čistě pozdravil, jakoby řekl jsem ahoj jako ze slušnosti, ale neviděl jsem, v okolí je, pač jsem toho člověka viděl poprvé v životě, ale on mě znal jmén, on nebo ona mě znala jménem, tak jsem ji ze slušnosti pozdravil, pak mě začal pozdravat ve Žďáře a v 15 jsem měl jako první internet, tak jsem jakoby se s tím seznamoval v 19, když mě bylo 19, tak začal to Facebook, jo, tak tam jsem už se poslal nejvíc, ale těsně předtím, než začal Facebook, tak jsem měl Google+, a tam jsem měl 30 500, přes 30 500 sledujících, a ten pak zrušili, tak jsem přišel, mě kámoš poslal na e-mail odkaz na Facebook, tenkrát to začínalo, tak jsem se tam přihlásil a jakmile už jsem tam začal psát, postovat, tak lidi si mysleli, že jsem nereálná osoba, že to je někdo, kdo se dělá srandu, že jsem fake, což se lidi mysleli i následujících 8-9 let, jo, než jsem začal pořádat setkání s fanouškama, kde různě po republice, aby mě lidi poznali jako člověka, ne jako někoho z internetu, na který můžu mít negativní názor. Chtěl jsem, aby lidi na mě udělali názor jako na člověka, jako na osobu, jaký jsem byl v reálu a ne jako na internetu. Já si teda pořád myslím, že Standa není reálná osoba. A to jsem ho viděl několikrát na vlastní oči. Stejně jako lidi na jeho srazech s fanoušky. Já už jsem byl na několika srazech různě po republice i v těch nejmenších městech, jsem to ani nepočítal, jsem to pro kříži Kraženu, co jsem zavítal i na Slovensko, ale největší sraz byl v Ostravě, tam dorazilo přes kolem 40 lidí, ale lidi, co mě říkali jako ohlasy, tak z toho byli nadšení, doslova odcházeli jakoby s dobrým pocitem, s úsměvem na tváři, a to bylo pro mě to nejdůležitější. Úsměv na tváři Standa vykouzlit umí. Co třeba tyhle jeho videa? Natočili jsme takový skeče blbosti jako skákání do křoví, pak jakoby jsem jumpnul jakoby před kolo, jo, nebo jsem udělal stojko, pak jsem spadl, nebo jsem skočil přímo do kola, tenkrát na videu, který řídil tehdejší můj kámoš a soused. A dělali jsme takové blbosti, nebo jsme třeba nás kamoši rozhoupali na houpačce a my jsme jakoby skočili skok do dálky z vejšky, no. Není divu, že tenhle displej maskulinity vyvolal řadu závisti. Kdo se tě snažil pozmrdit, Stansku? Tomáš Kuča je jeden, vlastně to není můj hejter, než že psal mým kamarádkám, dokonce blízkým kamarádkám, a jedné z nich dokonce napsal i mojí nejlepší kamarádce, kterou znám už prakticky od školky, se kterou jsem tam chodil. Ona mi pak poslala různý screeny z konverzací, ale ona odpalkala celkem dobře, že měla přítele, jo. Ale jelikož se znám už tak dlouho, tak to mě našlo tak nejvíc, takže jsem zorganizoval jakoby fight,
i se setkáním s fanoušky v Ostravě, na kterým parádně dostal, pak když jsem se od něj zdal na nějaký metry, na nějakou chvíli, tak už pak začal psat ty své blbosti, že jakoby není synem smrti, že čekal, že to bude horší, ale on se chránil tou obranou ulitou. No. Jsem ho tam prakticky dobil jak psa a ten stream obletěl během 3 hodin celou republiku a když jsem přijížděl do města, tak jsem měl přímo uvítání u vlaku normálně. Ochranou ulitu by se měli asi naučit další, protože tady Standův výčet hejtrů nekončí. Lukáš Jura mě objevil, když jsem u něj v Ivančících u Brna hrál stolní tenis závodně jako kvalifikaci do republiky jednotlivců a mě se tam u nich psalo ve zpravodaji, tak jsem mě vyhledal na Facebooku. A pak už začátku byl přátelský, ale pak už to se začalo stupňovat. Už i moji známí mi psali, abych ho definitivně zabanoval, že už to je neúnosný, tak mi musí jakoby platit za imunitu, že může mít přístup na můj profil. A platí? Platí, no. To je vůbec. Sigma Grindset. Hejtři z toho asi nevěděj. Už to ignoruji. Ze začátku jsem to četl, když jsem měl dost volného času. Teď už ten čas už není úplně, tak občas si něco přečtu, ale těch hejterů už dost ubylo. Už tam jsou jenom pár jedinců, co jsem začal pořádat setkání s fanouškama, tak ty, co mě fakt poznali, tak se do komentářů nevyjadřují. Maximálně když se jim líbí můj post, tak mi to lajkujou. Ale ti, co mě opravdu poznali, tak mi do komentářů už nic nepíšou. A co tvoje atletická pověst? Jezdil jsem různě po republice, byl jsem i na různých mezinárodních soutěžích. Předloni jsem dokonce vyhrál 3kolový turnaj v Řecku na Krétě, kde první jsem vyhrál pohár, pak diplom, medaili a pohár. A když jsem mluvil s těma organizátorama, tak prej nikdo za celou dobu, co to pořádali v rámci letní zábavy dovolených, tak nikdo nevyhrál 3krát po sobě bez porážky. Maximálně 2krát, ale nikdo ne 3krát, že to bylo poznat, že to fakt ruce umím. Sice jsem tam neměl palku, tak jsem se tam počul prknout bez potahu a normálně jsem tam vyklepl a hrálo se na náhodnou smrt jenom na jeden set, jo, podle pravidel, ale nikdo mě nemohl dát ani set. Hrál jsem proti Francouzům, proti našim krajanům, a byla tam i jedna Američanka. Byl tam i dospělí, ale byly tam i dorost, jako do 20 let, ale dětská, i když spousta lidí usudila, že ten diplom, že tam, když tam je karkulka, že to byl dětský turnaj, ale dětské měly svůj vlastní turnaj. Já jsem hrál s maximálně 20 plus až dospělýma chlapama. Co to tady máš za kéru? To mě dělali tenkrát lidi z Ostravy, kteří kdysi tady byli na praxi na hotelu, no to byli známí od sestry, tak původně jsem chtěl čínskýho draka, ale nikdo nebyl tak dobrý v kreslení, aby ho tam nakreslil, že ti, co měli kreslit, tak už se tam nevrátili, když se to tetovalo, tak tam jeden borec udělal takovou kerku podle paměti a i něco namixoval jako z internetu. A jako když jsem se na to podíval, tak mně se to líbilo, pač tady jakoby jsem je plně kůže, není to tam propojený, jsou to takový spletený ostny a tak se to vytetovalo a nevadí mi to doteďka, jo.
chodím do posilky, jako chodil jsem 3 roky jsem chodil na učňáku, pak chvilku tady v Novém Městě na Moravě, ale nedělá mi to dobře, já jsem se spíš posiloval prací, protože moje rodina má zemědělskou firmu, tak jsem tam házel třeba 3000 balíků vidlema a jezdil na brambory, a jakoby tím jsem posiloval tělo, jo, celkově prací a podobně. Když mluvíš o rodině, ty furt bydlíš u rodičů? Jo, určitě, plně se už odstěhovat v nejbližší době. Nejprve bych si chtěl sehnat kvalitní práci a pak bych mohl, protože už jsem zjišťoval ty ceny, jak to mají lidi, že to je už hodně mastný a tam, kde pracuju, tak tam bych se neuživil. Už jsem to předjednal s vedoucím, pak letos s dispečerkou a že bych tam ještě vydržel zhruba 4 roky, než bych měl splacení nějaký závazky a až táta pojede do důchodu, tak bych šel s ním, bych si něco musel sehnat. Přemýšlel jsem, že bych se odstěhoval do Pardubic, tam mají celkem dostupné bydlení a na dojíždění Praha-Brno to je na půli cesty, je to kousek i tady od Nového Města, autem je to 1 hodina 8 minut, tak a Pardubice se mi líbilo nejvíc z těch měst, které jsem navštívil. Takže budoucnost máš vymyšlenou? To nevím, já jsem do teďka žil přítomností, maximálně jsem se napadal život půl roku dopředu, ale za 10 let to už si nedokážu ani představit. Mám jeden velký dluh, se kterým jsem častěji financoval rekonstrukci bytů, pak nějakou IT techniku a za zbytek jsem pozval rodiče na luxusní dovolenou. A jakoby pravidelně to platím, nebyl nikdy žádný problém. Tak to musí být rodiče vděční, ne? Jenom mamka, ale i otec na mě řve. Vlastně, co jsem nastoupil do Medinu, tak nebyl jeden den, kdyby na mě neřval v práci celých 10 až 12 let. Co jsem tam, ale jako já jsem jedním uchem dovnitř, druhým ven. Ale mamka beru, že už je taková, že to je jako holka z vesnice, jo, tady na Moravě to mají i lidi celkem v povaze, takže to beru, že to je přirozený bych věcí. No. Proč táta řve? Nevím, vždycky se mi něco nelíbilo, ale když jsem vyslechl jeho argumenty, tak většinou to bylo nějaké maličkosti, blbosti a podobně, aby mě měl záminku vůbec seřvat. No. Mlátil mě, jakoby třeba mě dal facku, že druhou jsem se zastal o futra hlavou, že mi mu střelil hlavu, nebo mě vzal, tenkrát jsem snídal, měl jsem namazený rohlík s máslem a se šunkou, z ničeho nic přišel, vzal mě a hodil mě na dřevěnou židlu, dřevěná židla totálně na třísky, já nosil od krve, rohlík zakrvácený, ale byl jsem v pohodě. No. Co jsi s tím rohlíkem dělal, že tátovi takhle ruplo v bedně? O tom mluvím celkem otevřeně. Většinou to bylo jakoby na nezávazný milování. What? A co třeba holky? Střílel jsem jak holky, tak i kluky. A jakoby se mi to líbilo do doby, než mi bylo 30, jo. Pak už jsem už přemýšlel, že už bych ten vážný vztah měl, jo. Máš na vztah nějaký věkový limit? Tak do těch 40, max 46. Aby to bylo v rámci zákona, tak minimálně 15, 18 plus, no. OK, pojďme od toho. Co bys řekl ke své roli ve filmu Party Harder Martyho Paula? Tak s Martinem jsem se seznámil přes jeho manželku,
V roce 2006 jsem poznal jednu holku na sociálních sítích čistě náhodou. Jako po běhu let jsem se s ní komunikoval, psal jsem si s ní zhruba 3 roky, do roku 2019, než měl jít film do kin. A on tenkrát mě říkal, že je vdaná, jo? Ale neříkal za koho, to jsem se dozvěděl až měsíc před natáčením filmu. A já už jsem byl v kině, když měl jít film do kin, tak jsem už těsně týden předtím jsem byl v kině a napsal mě fanoušek, že jde do kin film Martyho Pohla, že to je ten rapper Řezník, tenkrát jsem nevěděl ani o koho jde. Jo, moje rapová hudba šla už vždycky mimo mě. Ale přemluvil mě, abych tomu dal šanci, tak jsem o týden později na to zašel a zalíbilo se mi to tak, že jsem na to napsal pěknou recenzi, tenkrát na Zábava se Standou, který už dneska neexistuje, a všechno se převedl jako pod hlavní profil. Jeho manželka mu to ukázala, co mi sama řekla, a na základě toho jako za odměnu pro mě napsal roli do druhého filmu. Jsi s tou rolí spokojený? Jo, jsem spokojený. Jo. Jakoby se i lidi, co se na to koukali, tak říkali, že nevěřili by, že bych to nedokázal zahrát i nejlíp, i ještě líp, jo, než bych to teďka zahrál. Souhlasím s tím, že líp to zahrát asi prostě nešlo. Standa má ještě jednu exkluzivní historku z natáčení jen pro náš kanál. Když jsem měl natáčet, tak vlastně jsem kostým, který mám na sobě, tak aspoň jeho první část, tak to jsem si všechno řešil sám. Jo. Když jsem byl na tom natáčení, tak kostýmérka mě odsouhlasila, že ten kostým je v pořádku. Měl jsem tohle tílko přesně v tom filmu. A ještě jsem měl kostičkovaný kraťasy, což na sobě teďka nemám, mám rifle. A když mi viděl kostýmérka, tak říkal, že jsem takhle dobrý, že mám jít hned na natáčení. Tak jsem jel, a když mě Marty poslal naportovat ke zvukaři, tak zvukař, když mě viděl, a se mě zeptal, ty už jsi takhle v kostýmu? A jsem řekl, že jo, že kostýmérka mi to normálně odsouhlasila, a produkční, co tam byla s náma, tak říkala, že Standa je tak boží, že si kostýmy řeší sám, tak mě už naportoval a šel jsem potom už natáčet. No. Díky moc, Stando. Zajímavý příběh. Co jsi z něj odnes? Po běhu let jsem se jakoby učil, jaký lidi doopravdy jsou. Jo. A pak i v práci jsem poznal, že už vlastně nemám věřit ani svým kolegům z práce, že tam donaší na vedení. Takže jsem se už pak zatvrdil a držím si odstup. No. Líp bych to neřekl. Chceš ještě něco vzkázat divákům? Doufám, že se vám to video bude líbit, hlavně že žádný předsudky, a snad tohle video pomůže i těm, co mě ještě neviděli, aby mě poznali lépe jako člověka, ne jako nějakého individua z internetu. Vidíš, ještě jsem si vzpomněl na jednu věc, je to zpátky k těm hejtrům. Já už odpověď na tu otázku znám, že to bylo ze srandy, ale jestli to řekneš jenom znova do videa. Kolovala po netu ta fotka, jak jsem šukal housku. Láska v housce, instantní cit. Ještě jenom jsem teďka nerozuměl první část otázky. No, že ty už tam říkal, že to bylo ze srandy, že to byla prdel. No, bylo to pro jinou holku, no, ten z Brna. A jakoby chtěla, abych to udělal nějaký kreativní fotky, ale ty pak unikly na internet. Tak rád mi bylo 21, měl jsem Facebook 2 roky, jo, byl jsem naivní.
Plot twist, tohle video není jenom o Standovi, chci tady taky vytlemit jeho troly. Bandu chudáků, co si zvedají ego kolektivní šikanou postiženého člověka. Je veřejně známá věc, že Standa nemá velkou část mozku a jeho IQ je 73, což naprostá většina jeho trolů bez zestudu používá jako hlavní fakaci na jeho osobu. Nejvtipnější je, když se český white knighti rozčilou, že šel třeba na film Bastardi, protože je to rasistická sračka. Ty stejný lidi, co se musí zastávat cikánů, nemají vůbec problém smát se mentálně handicapovaným lidem. Je paradoxní, že za zrzavý a kudrnatý vlasy a nadváhu se mu smějou buchty s vysákama a snejpové z Vyše. Shame na vás. Doufám, že se aspoň cítíš líp. Doufám, že se aspoň cítíš líp. Doufám, že se aspoň cítíš líp.